Ústecká zoologická zahrada se 2. zářijovou sobotu definitivně rozloučila s prázdninami. A jak jinak než pestrým programem, ve kterém si na své přišly všechny věkové kategorie. Na dnešní akci rozloučení s prázdninami si naše zoologická zahrada připravila komentované prohlídky a prohlídky vybraných zákulisí pavilonů. Například prohlídka pavilonu žiraf a nosorožců, v které se momentálně nacházíme, a prohlídku zimoviště, a pak prohlídku slonu. Dále máme připravenou prezentaci společnosti Anomalia, která prezentuje, jak se animují obrázky zvířat nebo jak se animují filmy zvířat. A například máme význačnou osobnost Kenny Roy, který animoval posledního film King Konga. Populární animátor, od kterého se učí tvůrci ze všech koutů světa, přiznává, že pozorování živých zvířat je pro opravdu dobrou animaci klíčové. When I was a little kid, I thought to myself, you know, I want to be a vet because I was really into animals and it kind of made sense that, you know, my specialty now is creature animation. There's no replacement for observing animals in real life, seeing exactly how their legs move and how their neck moves and if they have, if they walk on all fours or if they walk on two legs. Like, for instance, most people think that gorillas walk on two legs, but they're actually four-legged. They walk like a horse. So those specific things you can only observe in real life. Animace zvířat jsou velmi oblíbené u všech věkových kategorií, a tak se Kenny Roy rozhodně nenudí. These days there's a lot of creature animation going on. It's very, very popular in movies and in film. There's, I mean, just last year we had dozens of creature animation films. You know, you could classify Avengers as some creature animation with those gigantic things that are knocking down buildings. Godzilla came out this year, so it's really popular and people should learn how to do creature animation. I mean, we do a lot of commercials at my studio, but we also have a feature film coming out next year called Dog Eat Dog that is about dog fighting, and there are a lot of creatures, obviously, of course, the main characters are all dogs. So, if you look out for that film, you'll see my name in the credits. Návštěvou specialisty na animace zvířat ovšem zábavné programy v Ústecké zoo nekončí. Například tuto neděli 21. září tady můžete oslavit Mezinárodní den nosorožců. Připravena bude oblíbená výtvarná dílna a aktivity pro děti, informační stanoviště i komentované krmení. Je to také skvělá příležitost konečně využít aktuální novinku Ústecké zoo, takzvaný zoopas. Návštěvníci budou moci dostat zvláštní odměnu. Unikátní zoopasy si můžete zdarma vyzvednout na pokladnách. Projekt je časově neomezený a měsíci září vévodí razítko nosorožce.